Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 4, plný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napíš a spočítej. Co budeme psát? Budeme psát příklady a budeme je počítat. Přečteme si první příklad. 2 a 2. Nebo také 2 plus 2. Příklad opíšeme. Dvě a dvě. Rovná se. Kdo by to ještě nevěděl z paměti, z hlavy, tak si může pomoci kolečky. Dvě prázdná kolečka a k tomu dvě plná kolečka. Kolik je to dohromady, kolik je to celkem? 2 a dvě rovná se 4. Pokračujte v prvním sloupečku příklady na sčítání. Druhý sloupeček jsou příklady na odčítání. Opíšeme první příklad. 2 bez, nebo také říkáme minus, 2 bez 1 rovná se a kdo by to také nevěděl z hlavy, znova mu mohou pomoci kolečka. Dvě. Přijde bez, které škrtá a vidíme, že škrtne jednu. Dvě bez jedné rovná se jedna. Opisujte, počítejte a snažte se počítat co nejvíc z hlavy. To je to důležité.